Aladdin kasme narysoval. To je pravda. Už mezi tím máme použití, ty resy. Bacha, když někde soukujem a padá tam něco, jo? Soukovat budem. Já na celový. To bude bolet, to bude bolet. Nic není čte, jak se můžu schovat. Teď je Shattering Star. Za dva, jo? Dávám. Tady ještě něco zničte, jo? Teďkou, ty komety. Schovávač. Tady na střed. Uvidíte to. Bude soukovat. Bude soukovat, jo, zase. Pravte se. Před basem je jeden. A vedle se taky, pojďte. Teď bacha, jo. Bude Shattering za... dvě a zkus, ať vezme oba ty sloupy. Jenom jeden ruku, jo? To je mi jedno tam. CDčko. Aura. Dávám. Můžeme se schovávat. Ty fialový, pojďte. Koukovat budem za čtyři. Edba jsem si. Jedna. Na oranžové. Na oranžovou ještě někdo, pojďte. Dobrý, dobrý, už je tady dost lidí. A kometa pryč. Teď nám. A s tou kometou mezi ty lidi ne. Teď nějaký zničte? Nebo bude Shattering Star. Tak dvě, jo, aspoň někdo vezme. Kolik běž? Rádio CDčko. Konak Cindyho. Jsme se schovávat. Jich docela dost, ale už jiný je přidáno. Kdyby to bolelo, tak lapacinka CDčko rovnou. A bude armor, tak si ho potom bude. Soukujem za čtyři. Víte, kde to bude? Zabil jsem na žlutej. A vzadu. Oranžová je to tady hodně. Shattering Star bude, tak tady ty dva nechte vzadu, vlevo, u oranžový. A jděte za ně, jo? Tak Sakoli potom prikyste. Zniž to s tou kometou. Anžej, nebudu to... Jo. Dávám. Teď kouskujeme, to musíte nějaký zničit, jo? Máte jich hodně. Se schovejte. Tak ne. Ruchu do resněte rovnou. Máte res. A budete soukovat, jo? Bacha na té prostřední o jednoho člověka míň. Schovej se, Mary. Dvě vem. Teď se bude soukovat. Zádu, vzadu, všechny tři, jo, tak pojďte. Víc lidí. Není žádný CDčko, musíte to dohýlovat normálně. Mějte si Hearthstone, když jste. Shattering Star zase, jo. Je tam jenom jeden, tak za něj aspoň. Bacha na tanky. Musel schovávat.
za 5 se schovávat, já to můžete zabít. Tak schovat, rozprchnout, zabít. Dobře. Nice. Pěkný vlastně, jestli aspoň ty umřel se mnou. O, nic mi nespadlo. Nuke.